Dovolte, abychom vám představili základní školu a praktickou školu Opava Slezského odboje 5 příspěvková organizace. Je to škola, která poskytuje základní vzdělání dětem s mentálním postižením a kombinovanými vadami z Opavy a širokého okolí. Máme také odborné učiliště v oboru praktická škola jednoletá. Když škola před 20 lety vznikla, nikdo netušil, jak se zařízení bude vyvíjet. Postupem času se z tehdejší druhé opavské zvláštní školy stalo místo, kam docházejí za vzděláním děti s postižením nejrůznějšího stupně. Vedení školy od začátku činnosti rozšiřovalo působení na postižené děti. K dětem s lehčím postižením přibývali žáci vřazovaní do bývalé pomocné školy. Byl zřízen přípravný stupeň pomocné školy. V jedné ze tříd pomocné školy byl ověřován rehabilitační vzdělávací program. Škola tak byla schopna reagovat na změnu školského zákona v roce 2004, kdy bylo zrušeno osvobození od povinné školní docházky. Do školy začaly chodit i děti, které dříve nepoznaly pravidelnou docházku mezi spolužáky ve škole. Od začátku školního roku 2010-2011 byl otevřen obor střední školy praktická škola jednoletá. Významným počinem byl vznik speciálně pedagogického centra Srdce v roce 1994. Jeho péče o mentálně postižené děti a žáky byla v roce 2006 rozšířena o klienty s tělesným postižením. Snažíme se více než 100 našich žáků poskytovat vzdělání tak, aby se co nejvíce podobalo tomu, které znají děti v běžných základních školách. Děkujeme vám za váš čas, jenž věnujete shlédnutí této prezentace. Film vznikl i jako poděkování všem, kteří na této škole působili za 20 let její existence, protože každý, kdo v zařízení pracoval, se podílel na tom, jak škola vypadá, jaká je, jak je vnímána rodiči a veřejností. Tak jako je běžné, že se od nepaměti nemění názor na chování mládeže u všech generací jdoucích po sobě, je samozřejmé, že máme ve školách vždy děti nadané, průměrné i ty, kterým je potřeba při jejich vzdělávání vycházet vstříc mnohem víc než většině jejich vrstevníků. Právě pro tyto děti vznikla již v prvorepublikovém školském systému řada škol a zařízení. Péče o postižené žáky se časem stala chloubou československého školství. Také v Opavě vznikla škola pro žáky s mentálním postižením. Kapacita školy v Dvořákových sadech se ukázala jako nedostatečná a proto byly v září roku 1990 otevřeny třídy zvláštní školy na náměstí Slezského odboje. Iniciátorem vzniku byl tehdejší okresní úřad Opava. Od roku 2001 je škola zřizována Krajským úřadem Moravskoslezského kraje. Již 20 let poskytuje naše zařízení vzdělání dětem s mentálním postižením. Škola poskytuje základní vzdělání a základy vzdělávání žákům plnícím povinnou školní docházku a také střední vzdělání v oboru praktická škola jednoletá. Zařízení navštěvují děti s různým stupněm postižení, máme i žáky s kombinovanými vadami. Do školy chodí děti z téměř 30 měst a obcí v okolí Opavy. Po několik let měla škola i odloučené pracoviště ve vesnici Deštné. Stejně jako se měnila legislativa, předpisy a nařízení, učební osnovy, tvořil se školní vzdělávací program, muselo se měnit i prostředí, ve kterém jsou vzděláváni naši žáci. V roce 1990 nikdo nepředpokládal, že mezi žáky budou i děti upoutané na invalidní vozík, proto nebyla budova bezbariérová. Postupně jsou zpřístupňována stále vyšší podlaží budovy školy i mobilním žákům. Velmi významnou proměnou prošla sociální zařízení.
Učebny jsou přizpůsobovány pro vzdělávání v menších kolektivech. Běžným základním školám se snažíme vyrovnávat také v počtu a využívání odborných učeben. Snad nejvytíženější je místnost vybavená výpočetní technikou. Připojení k internetu je možné v každém podlaží školní budovy. Naší chloubou je nová cvičná kuchyňka a místnost pro pracovní vyučování. Tyto prostory byly rekonstruovány v létě 2010 díky sponzorskému daru nadačního fondu Evras Vítkovice Steel. Stejně tak nám velmi pomohla společnost Ostroj, akciová společnost Opava, která nás podpořila při úpravě prostor třídy, kde jsou děti základní školy speciální v rehabilitačním vzdělávacím programu. V době svého vzniku navštěvovali školu dívky a chlapci vesměs s lehčími formami postižení. Později se k žákům zvláštní školy přidali děti ve třídách školy pomocné. V současné době je počet žáků v obou oborech vzdělávání, základní škole praktické a základní škole speciální, přibližně stejný. Pedagogičtí pracovníci usilují o vzdělávání nejmodernějšími metodami a formami práce. Pokud je potřeba, učitelům ve třídě pomáhají také asistenti pedagoga. Díky dobré organizaci ve vyučování můžeme vzdělávat žáky v odděleních, učitelé se dokáží věnovat dostatečně i žákům, u nichž se objevují například rysy autismu. Od začátku školního roku 2010 až 2011 začala na naší škole pracovat i jedna třída střední školy v oboru praktická škola jednoletá. Žáci vycházející po ukončení povinné školní docházky ze základní školy speciální mají přece jen, oproti dětem absolvujícím základní školu praktickou, omezené možnosti dalšího vzdělávání. Tyto děti se hůře adaptují na nové prostředí, potřebují doprovod, významnou individuální péči. Proto jsme usilovali o to, abychom mohli těmto žákům pobyt ve střední škole nabídnout. Máme vytvořeny dobré personální i materiální podmínky pro poskytování vzdělání žákům se středním a těžkým postižením, základním i středním vzdělávání. Škola spolupracuje s řadou organizací ve městě Opava, Sdružení pro pomoc mentálně postiženým, Ústav sociální péče Sirius, Stacionář Charity Opava a další. Jsou rozvíjeny také kontakty v cizině. Od roku 2005 existuje velmi činorodá spolupráce se speciální školou v Polských Piskovicích. Máme za sebou společný, velmi úspěšný dvouletý projekt financovaný Evropskou unií Jiní a stejní v Evropě. K nám jezdí pedagogové získávat zkušenosti a děti za svými kamarády. Naši žáci na oplátku vyrážejí do Polska ke kulturním vystoupením a sportovním zápolením. Projekty podporované evropskými strukturálními fondy rozvíjejí také další oblasti činnosti školy. Od roku 2009 probíhá program zvyšování kompetencí učitelů speciální školy a jejich žáků. Díky tomuto programu procházejí žáci celou řadou terapií, jež by měly mít pozitivní vliv na jejich další vývoj. Snažíme se zařazovat moderní prvky i do vyučování. Naše děti jsou zvyklé na kanisterapii, hypoterapii. O žáky je u nás postaráno před i po vyučování. Děti ze základní školy mohou docházet do školní družiny. Pod vedením vychovatelek si vypracují úkoly, odpočinou si po vyučování u her s kamarády. Školní družina má svůj turistický kroužek. Alespoň jednou do měsíce vyrážejí děti a vychovatelky na výlet, do bazénu, do kina. Vzdělávání je neoddělitelně spjato s výchovou a k té patří i smysluplné trávení volného času mimo vyučování. Proto nabízíme zájemcům účast v zájmových kroužcích. Velice oblíbený je sborový zpěv,
sportovní kroužek pro starší i mladší děti, děti se věnují výtvarné činnosti, úspěch sklízí na přehlídkách dramatický kroužek. Pro zájemce nabízíme i kroužek angličtiny, abychom alespoň částečně smazali rozdíly mezi znalostmi cizího jazyka u těch žáků, kteří se rozhodnou po ukončení základního vzdělání pokračovat na učilišti v oboru, který je určen žákům většinového vzdělávacího proudu. Od roku 1994 pracuje v rámci zařízení speciálně pedagogické centrum Srdce. Toto školské poradenské zařízení pomáhalo dětem s mentálním postižením a jejich rodičům. Klienti našli vysoce kvalifikovaný tým složený ze sociálního pracovníka, speciálních pedagogů a psychologa. Díky SPC bylo možno citlivě vřazovat děti do odpovídajících typů škol. Od ledna 2006 se původní speciálně pedagogické centrum pro mentálně postižené rozšířilo o pracovnice pečující o tělesně postižené děti, žáky a studenty. Speciální pedagogové, psychologové, sociální pracovníci poskytují své služby přímo v naší škole, vyjíždějí také za svými klienty do škol, kde jsou integrováni ve vzdělávání s dalšími dětmi v běžných základních školách. Pomáhají vedením a pedagogům škol, které integrují postižené žáky radou, školeními, ukázkami činností. I speciálně pedagogické centrum je zapojeno do projektu financovaného z evropských strukturálních fondů. Stalo se partnerem Krajského úřadu Moravskoslezského kraje a je jedním z center integrované podpory, kde vzniká řada metodických materiálů, jsou organizována školení pro pedagogické pracovníky, veřejnost, rodiče postižených žáků. Všechny děti jsou obecně stejné, některé jsou však přece jen trošku odlišné a potřebují více péče doma, v rodině i při vzdělávání. Právě pro tyto děti existuje naše základní škola a praktická škola Opava Slezského odboje 5. I po 20 letech své existence má své místo v systému vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a je připravena v dalších letech pomáhat vzdělávat dívky a chlapce z Opavy a okolí. Děkujeme všem pedagogickým i správním zaměstnancům, kteří kdy na škole působili, rodičům za spolupráci i všem, kteří jakkoliv škole pomáhají a spolupracují s ní.